Il Divo přiletěli do Prahy se zpožděním. Přesto nám dali exkluzivní rozhovor přímo v hale, a to jenom několik minut před svým koncertem. Okay, so we're ready for Czech television, Prima TV. Hello. Czech TV. Yeah. How do you say good evening? Dobrý večer. Dobrý večer. Hi, we're Il Divo. And you're watching Prima, don't miss it. Bye bye, see you soon. Love you. Z Brusu nová show Il Divo začala krátce po 8. večer. Pánové na ní představili své nové album i novou scénu. Úplně poprvé mají na turné orchestr přímo na pódiu. V Praze měli Il Divo koncertní premiéru a svoji návštěvu naší země si užívali od prvního okamžiku. Tolik krásných žen je tady, pane bože, je to velice zajímavé pro nezadané, viď? Jsem šťastný, protože jak řekl Sebastian, jsem jediný volný, takže se mi líbí, že je tady tolik krásných žen. Nejen ženy, ale zaplnili Vysočanskou halu. Mezi více než 7000 diváky byl i velký obdivovatel Il Divo Karel Gott, kterého pánové dobře znají a rádi by si s ním někdy zaspívali. Má úžasný hlas, je to tenor, opravdu skvělý tenor. Já myslím, že to není tak jednoduché s nimi si zaspívat. To není jako, že hele kluci, zaspíváme si spolu, to není. Tak to je prostě to, vychutnáváme úplně jinak, než když tady byl Julio a Karle, pojď si se mnou dát ten duet. Po koncertu se Karel Gott s Il Divo setkal osobně, tak možná se na nějaké spolupráci do budoucna domluvili. Bára Hlaváčková, Prima FTV.